Tak co vás k nám přivádí? Proč vás zaujal workshop podnikání na Amazonu? Mě zaujala konkrétně ta myšlenka, vlastně, jakým způsobem rozvinout svůj biznis, protože já v tomto chvíli pracuji jako návrhář kuchyní, ale vím, že se zaměstnáním celý život živit nechci a chci více informací, jak to rozjet, protože v tom vidím obrovský potenciál a svůj budoucnost. Já si pamatuju, před 10 lety jsem chodil taky do práce. Jak vás to baví? Štve vás tam na tom něco, že mi tam štvalo strašně moc věcí? No právě mě štve strašně moc věcí. Máte pravdu v tom, že zaměstnání není úplně asi volbou správnou pro mě. Konkrétně já nemám rád, když mě někdo organizuje můj čas a když mě je není nikdo nade mnou. Chci být sám svým pánem. Tak jo. To myslíte, že byste si mohl splnit díky Amazonu? Vůbec, jak jste to dneska tady třeba uslyšel, tak přijde vám to reálný, že byste byl schopný to rozjet ten biznis taky? Určitě. Jsem věřím v to, že tohle je cesta, kterou bych se měl dát. Samozřejmě vím, že to není zadarmo, že ta práce bude veliká, ale má to, dává to smysl, má to obrovskou budoucnost. A teďka už se jenom do toho pustit. Je tam nějaká velká překážka, co vám brání v tom rozjet tady ten biznis? Něco, co prostě je velký otázník, který musíte řešit? Spíš zatím nemám tolik informací, ale větší problém tam určitě není. Tak jo. Když si teďka představíte ten svůj život v té budoucnosti, dejme tomu, že byste teďka nakopnul to podnikání na Amazonu, tak za rok od teď, jak si myslíte, že byste změnil váš život, kam byste se chtěl dostat? Já bych se chtěl dostat rozhodně jednou k finanční svobodě, každopádně za rok si představuji mít teda v Amazonu konkrétně zavedené minimálně 2 produkty s tím, že těch 10 až 15 prodejů a konečně můžu odejít z práce. Dobře, tak a co vám daří, hodně štěstí a za rok ať se tady sejdeme a natočíme další video znovu, ale už s vašima výsledkama. Tak hodně děkuju štěstí. Moc.